ABC je zkratkou autismu bez cenzury, které si za úkol dalo sdružovat rodiče dětí s poruchou autistického spektra. Naším cílem takovým hlavním je maximální dostupnost tak, aby rodiče měli čas na sebe a efektivně byl tráven čas s dítětem tak, aby se jakoby maximálně rozvíjel všestranně. Prioritou je nabídka kvalitních služeb, kterých v ABC hojně využívají také speciální školy, jako například základní škola speciální z Ostravy Mariánských Hor. Mají tady lepší aktivity a relaxační místnost, která u nás ve škole chybí. Myslím, že ty děti jsou daleko klidnější než u nás ve škole, protože tam už mají vlastně prostředí, který znají a tudíž oni už se tam nudí. Není to škola, jo, a přitom se spoustu věcí ještě naučí, zase jinou formou, jiným způsobem. Muzikoterapie, arteterapie, smyslová terapie, biofeedback, to jsou jen některé z aktivit, které pomáhají handicapovaným dětem se rozvíjet. Rodičům, kteří se o diagnóze dozvěděli poprvé, poskytuje Centrum ABC všestrannou pomoc. Přínosem pro naši rodinu a pro mé dítě je to, že se může setkávat se stejně starýma vrstevníkama nebo i se staršíma a mladšíma dětma, které mají obdobný problém. Vznik podobných dětských center, které sdružují handicapované děti, oceňují také odborníci. Statistiky jsou neúprosné. Počet dětí s poruchou autistického spektra každoročně roste až o 1000. Renáta Eleonora Orlíková a Pavel Straka, televize Polar.